No tak jo, borci, no tak jo, borky, my se pustíme do naší poslední půl hodinky týhle hry. Poslední půl hodinky, než začneme dělat něco dalšího. Máme 7 až 13 damage. A jdeme tady na bosse, kterýho v týhle půl hodince musíme porazit. To je náš jediný úkol a cíl. Jau, tak to bylo hodně rychlý, tak to musíme zkusit ještě jednou, no. To musíme zkusit tolikrát, dokud ho nesejmem. No, tak ho musíme prostě sejmout. Tak jsme ho zase nedali. Jdeme ještě jednou. A to jsem to měl tak dobře rozehraný. Tak ještě jednou, no. Musíme víc používat spely. Excellence.
show your soul. Insolence! Insolence! No, a teď jsem docela v reti. Vždyť jsem tam uhejbal. Tam se ani nic neotevřelo, nějaká brána. Tak ještě jednou, no, tohodle bose. Tak co, tak co, tak co? You are mine. To me, Draven. Right of the fourth moon. Zase jsem skapal, já to prostě nedám. Nejde. Já to prostě nedávám. Tohle je rychlejší. Oh,
Servus. Storming arrow. Risen of bone. To me, Draven. Do prčic, tak málo měla už. Co to jako bylo? Tak málo měl. Param param papam. Zase mě sejmula. Pam. Right of the fourth moon. Draven, aid me. Tormented dead. Right of the fourth moon. To me, Draven. Param param papam. Foul intruder. No escape. Right of the fourth moon. My love, I call to you. Prison of bone. Now hold still. My love, I call to you. Tak co, zabij mi. I called to you.
No jo, no. Ty skoro máme. Dobré, máme ji. Máme ji, máme ji. Tak, co jsme dostali zelenýho? Tady tu poslední věcičku. Dobré, no, tak to necháme takhle. A uvidíme, co můžeme dělat dál. Let this be a testament for all time. The Eternal Empire stakes claim over this land, both in life and death. Monitory of the Eternals, potřebujeme. Termitory of the Eternals. Pam. Nemůžem. That would only slow me down. Jo, no, tady máme jeden point. Rather not break my back. Transmutation. Augmentation. What's a bit armor now? No jo, no. Zkusíme to trošku jinak. No pack space for that. Nemám místo, jo. No, tak jdeme do města a prodáme to. To je pěkný. Lesser life flask. I like to hold on to bits and pieces. Můžu prodávat, a co ne? A prodám všechno.
je tohle. Devět až sedmnáct. Jo, ještě na chvíli jdem na výpravu na 10 minut. Tohle. Tukneme se po okolí. Ale zítra budeme asi pokračovat tam, kde jsme dneska skončili. Eternals. Tam jsme. Open Memorial Gate. Já bych to zkusil dokončit za to Memorial Gate. Ale úplně přesně nevím, kde je, ale to najdem. Tady nic. Máme 10 minut, to najdem, to najdem. Dostaneme se do dalšího města. A tam asi přestaneme pro dnešek. Checkpoint. My dearest daughter, beloved for all time. My dearest daughter, beloved for all time. Three skill point there. Takhle to zkusíme, no. To zkusíme takhle. Kde je ta brána? Memorial Gate hledáme. Prohledáme to k Memorial Gate a pro dnešek skončíme, dámy a pánové. Byl jsem tu s váma moc rád, ale všechno dobré jednou končí. Tady jsme, jo? Ogham Village. Green Tango. Thunderous shot! No,
Memorial Gate, mami. Tak jo, tady si dáme asi chvilku do zítřka pauzu. Budeme pokračovat zítra tady odsát někde. Jestli nás tam teda pustí. The family of Count Lachlan of Ogham. My family! This doesn't make any sense! They're dead! Those bastard Eternals! I must make them pay! I must make them suffer! Aye. To není dobrý. Jsem nečekal, bose. Ale toho dáme. Zabagovali jsme ho. Tohle dáme v pohodě. Tak jo, máme dalšího bose a to je asi poslední, který ho dneska uděláme. A ještě nám to spadlo. Takže je to jasný. Dál už se nedostaneme.